tam jak holi přizvaru. Kdo bude zpívat, nebo co je zpívat? Tradice zarážení hory je stará, jak starý Podvorov sám. Pro vinaře je to zásadní období, kdy hrozny potřebují klid ke svému dozrávání a formování. Co vlastně tento zvyk znamená? Tím, že se postavila hora, zarazila se hora, tak byl zakázaný vstup do vinohradu. Veškerým, kdo by tam mohl vstupit, a na to jsou, se přečítají ty artikule, kde jsou to, pod jakýma trestama se tam nesmělo vstoupit. Jo? Je to také připodobnění tak 17. 18. století, kdy to asi takým stylem probíhalo, že ta šlechta si zakázala prostě, aby se to jako nekradlo nebo na tímto stylem jako tak navázala a udělali z toho takovou tradici, která se přechovávala nějakým časem do dnešních dob po všelijakých úpravách. Už nikdo nesmí vstoupit do vinohradu. Děcka, už se nesmí honit po vinohradech a naše robky už nesměla ve vinohradě dělat. Protože došla doba zráňa, kdy každý hrozna se zháňá. Minulý rok ve starém Podvorově zarazili horu v úzkém kruhu vinařů a předchozí léta bylo zarážení hory součástí programu vinobraní. Čím se tedy tento rok liší? Když to zrádí ta koruna, takže musíme se nějak trochu uskromnit. Měli jsme plánované vinobraní jako ve velkém, takže jsme od toho ustoupili a uděláme také menším jako zarážení hory. Loni jsme ho obnovili, dělali jsme to také civilní duchu, že jsme to zkusili, že to uděláme jako trochu folklornější, aj s cymbálovkou, ze všetkým dohromady, se zpěvama. Napísat ty radšej vína, to je dobrá medicína, oženit se není dobré, svobodný byt není dobré. Zarážání hory je klasický obřad vinaře, kdy si vlastně oni, jejich úkolem je postavit horu, aby už do vinohradu nikdo nechodil. Takže jsou zde ti, co to odehrávají, to znamená pan starosta, pan fiškál, je zde policajt, který všechno vybubnuje a hotaři. Kromě toho, že postaví horu, tak pan starosta jim vlastně posvětí vínem i píšťalky, kterými budou pískat ve vinohradě a plašit špačky. Pan fiškál přečte veškeré artikule, které je upozornění, kdy se nesmí do vinohradu, proč se tam nesmí do vinohradu. No a celé to bude zakončeno takovým poděkováním za úrodu, která přišla, a bude odzpívaná mariánská píseň v chválu Zdejme Moravané. Hora je tedy zaražená a my se můžeme těšit na výsledky práce vinařů v nejbližších měsících.